Krásný dobrý večer, vítám vás na prezentaci firmy Tycoon 69. Moje jméno je Pavel Zítko, starám se o expanzi a růst českého a slovenského trhu a potažmo otevírání dalších zemí, protože pokud se teď aktuálně podíváte do svých back officeů, tak už uvidíte, že máme tady stovku nebo balancujeme na hranici stovky a máme už přes 50 států, který se zapojili do vlastně Powerline, ve který je rozhodující jediný faktor a to je rychlost připsání platby a zařazení do systému. Dneska se budeme věnovat pouze marketingovému plánu po skončení tady té prezentace, tak si ukážeme některé nové funkce, které jsou v rámci back officeu a nakonec budete mít prostor pro vaše dotazy. Takže takovýmhle způsobem zůstaly balíčky v původní výši s původním množstvím tokenů, takže je tam bonusově 10 až 25% tokenů v rámci marketerských balíčků. Zůstaly i do konce roku volné pozice v rámci Powerlineu, který během prosince budou implementovány jak pro držitele od levelu Platinum, tak pro všechny ty, kteří se osobně zúčastnili meetingu 3.11. ve Feldenu. Není nezajímavý, že tuto volnou pozici v Powerline můžete nabídnout za doporučenou cenu 5000 euro marketérům, kteří se ocitnou časově zpátky někdy v srpnu, v září, kdy jste se registrovali vy a budou mít tuto pozici se stejně naplněnou Powerline, jako je pozice toho doporučitele. Z těch 5000, 3000 provize jednorázová je právě pro marketéra a rovnou 500 se dostanete do zisku. Poprosím stlumit si v levé části dole obrazovky svoje mikrofony, aby nebyly ruchy z domácností a takhle vypadají balíčky dál. Diamond, 2 volné pozice, Profesionál, 3. U všech progresivně rostoucí množství paketů od Erika Adlera, který je jako osobní kouč se svým 300 hlavým týmem a samozřejmě má tam i kolegy, kteří se budou starat o česky mluvící komunitu, takže jste se mohli osobně setkat ve Feldenu a tyto už můžete aktivovat na e-mailu. Tak, ještě to stlumím. Co se týká výkonnostních stupňů, tak teď jsem měl spoustu telefonátů, protože skončil měsíc listopad, kde v podstatě jsem vám načítali 4 měsíce v jedné řadě a i když jsem loboval na obrat, aby byl minimálně prosinec započítán, tak se tak nestalo. Programátorsky to bylo nastavené tak, že jaký level jste dosáhli, tak ten level s vámi bude zůstávat, ale to nastavení v rámci firmy je, že každý měsíc se bude počítat separátně, takže v tom případě i já jsem se dostal z pozice nějaký Coin Master na Coin Trainee, takže všem došlo jakoby k vynulování a pod touto pozicí je, jakou pozici jste v rámci systému dosáhli. Je jich celkem 15.
Důležitá pozice je tato, Coin Expert s obratem 10 000 a zítra vezu 10 zlatých karet do týmu Zdeňka Babky do Karlových Varů, kde s Karlem se potkáme, předám, protože tady byla speciální moje motivace pro to, kdo dosáhne měsíci listopadu na $1 million kontrakt, to znamená, že splní obrat buď v rámci vlastního paketu nebo v rámci vlastní struktury 10 000 euro, získá ode mě kartičku se zlatem ze země koulí z 0. edice a jelikož ještě mi jich několik zbylo, tak můžu oznámit, že toto protahuji do 15. prosince, respektive do vyprodání mých zásob. Takže stále tam nějakých 15 kartiček je a ostatní z ostatních týmů se můžete přihlásit, pokud tenhle ten 10-tisícový obrat teď nově splníte a kvalifikujete se. Pokud jste se kvalifikovali pro Black Friday bonusy, přímý bonus nebo bonus z investorských paketů 2,5 tisíce nebo 5 tisíc, obraťte se na black@tycoon69.com. Tam se evidujou ty, kteří se kvalifikovali a máte nárok na jednu nebo u toho většího balíčku na tři zlatý kartičky. Tak, co se týká Coin Team Builder, tak pokud dosáhnete obrat 1 000 jako první takovou metu, tak získáte zapojení k jednoroční online akademii Erika Adlera, což je coach osobního rozvoje, který funguje u Diplomatic Councilu Organizace spojených národů a je jako jediný z Evropy s firmou Transfer Couch je tam a vlastně spolupracuje exkluzivně s Tycoon 69 v rámci svých trenérů a Pavla jste vlastně mohli vidět ve Feldonu, který bude mít na starosti českou a slovenskou komunitu. Poprosím vypnout mikrofony pro ty, kteří se připojujete vlevo dole a pokračujeme dál. Další levely jsou potom další pětice naznačený zde a končí to až Coin Tycoon, takže to jsou 15 stupňů ke zlaté, by se dalo říct, co je základní pro kvalifikování toho levelu, tak je to samozřejmě obrat. Teď byla výhoda, že jste ho mohli dosáhnout během 4 po sobě jdoucích měsíců a ten level, který jste dosáhli, tak vám zůstává. Takže pokud jste byli Coin Executive, jako Zdeněk třeba, tak tenhle ten stupeň kvalifikovaný zůstává. Co se týká provizí v rámci Unilevel plánu, tak je tady jedna základní hranice. Můj návrh byl, aby co nejdřív bylo naprogramováno do back officeu 10%, protože to je pro každý stupeň stejný, aby okamžitě, pokud registrujete v první přímý linii marketéra, tak aby ta 10% provize se připočítala okamžitě a nečekalo se až na vyúčtování v rámci uzavřeného celého měsíce. Takže to by mělo být taktéž implementováno v prosinci, abyste rovnou měli možnost použít tyto provize buď pro vlastní reinvestici, anebo do hloubky vašich týmů, protože zatím bylo umožněno pouze
nakoupit pro čerstvě zaregistrované ve vašem týmu a nově, nebylo možné pro upgrady naprogramováno, to bude tak, aby ten váš zůstatek byl použitej pro všechny členy. Další návrh, který tam je pro inovaci, mít možnost si tam poslat a dobít si pozici nebo dobít si zůstatek tak, aby tyhle ty peníze byly co nejrychleji použitelný na rozšíření týmu a poslat to do týmu, takže to bude implementováno rovněž, aby to nezdržovaly platby a neplatili se zbytečný bankovní převody za každý jednotlivý transakce. Takže takhle vypadají těch prvních 5 stupňů procentuálně. Čím vyšší obrat dosáhnete, tím větší procenta získáte a tím větší hloubku v rámci Unilevel plánu. Takže až do 15. pozice to máte takto nastavené. Čím víc bude váš tým růst, tak tím do větší hloubky a do větší výše provizí dosáhnete. Co tady platí, tak platí tady dynamická komprese, která tady je, to znamená, že všechny provize v rámci dosažených levelů, na který bude nárok, tak budou vyplaceny podle toho, jak ta struktura je seskládaná. Takže tady je danej příklad 500 eurovýho silver paketu. Pokud je marketérský, jako v tomhletom případě, tak je tam přímá provize 10%. Takže pokud jste se zaregistrovali s balíčkem Basic za 50 euro, tak zaregistrujete jednoho člověka s paketem Silver s 500 eury a máte 10% provizi a jste return of invest. Takže máte vráceno. To, co jste do toho dali, máte 104 tokenů v rámci tohoto balíčku, ze kterých se příští rok stane 416 coinů. Co se týká dalších provizí výš, tak pokud by nad CoinTrainy byl další CoinTrainy, tak ten nemá žádnou rozdílovou provizi, ale Coin Officer už tam tu rozdílovou provizi má v rámci své kvalifikace 2,5% a v podstatě má tam i další provizi 1,2%. Tyto se mu sečtou a je to 3,7%. Takže ty procenta, které jsou uvedené v Unilevel plánu, jsou nazývané jako nejnižší procenta, protože pokud by mezi vámi a tím, kdo udělal obrat v danou chvíli, nebyl ten potřebný level, aby tato procenta skonzumoval, tak se připisují dál směrem nahoru. Takže pro Coin Chairman by to bylo 0,3% a 1% z dalšího levelu, takže 1,3% celkem. Co se týká Powerline, tak už jsem avizoval, že se tam začínají objevovat exotické vlajky, takže je tam už Indie, je tam už vlaječka Číny, o víkendu tam přiskočilo celkem dost ruských, ukrajinských, Kazachstán a tohleto tempo se samozřejmě bude zrychlovat a je tam ještě jedna věc, se kterou se od vlastně víkendu můžete setkat, že jsou tam v rámci zrychlení toho systému, že jsou tam připisované pakety tak, aby byly aktivovány okamžitě. To znamená, že ve vašem back officeu byl implementovaný čudlík tak, aby po jeho stisknutí a registraci
tak abyste byli aktivováni s přístupovými kódy ihned a doba, která je na zaplacení vašeho startovního balíčku, tak aby vám nikterak nezdržovala a nekomplikovala zaregistrování dalších potenciálních členů. Takže v tomhletom měřítku si myslím, že to je velmi pozitivní opatření a ukážeme si i potom zcela prakticky, jak takovýmhle způsobem můžete v back officeu novýho člena zaregistrovat. Zpátky k Powerline, takže je tam aktuálně něco kolem 5000 prvních registrovaných a můžete tam vidět vlajky nejrůznějších národů, protože každý od své vlastně kvalifikace, od toho svého data vidí na všechny registrovaný dolů a vesměs 5% obratu se vám nabíjí na pravou stranu, kde máte tady ty zůstatky. Takže když by se registroval člen za 2 500 euro balíčkem Platinum, jedno, jestli marketérským nebo investorským, tak do celého systému všem směrem nahoru přibyde 125 euro, dobije se Powerline konto, takže někteří tam máte v tuto chvíli už přes 80 000 euro, který svojí aktivitou, růstem svého týmu můžete konzumovat. Já říkám, že to je nabitý sud Jacka Danielse a záleží jenom, jak velký je váš tým, který každý den v rámci vašeho levelu, vaší kvalifikace může tento objem Jacka konzumovat a každý den si můžete příslušný počet power boostů. To jsou body, které vzniknou při obratu 250 euro v rámci celého vašeho týmu, tak za ně získáte 6,90 provizi, která se vám okamžitě načte v rámci vašeho back officeu. Názorněji to je zapsaný takhle vypadá Powerline, takhle se tam vyskytují v tom zeleným obdélníčku každý den progresivně rostoucí objemy, protože 5% celkového obratu firmy jde tady na tuhle tu částku a vy si je můžete vybírat tímto stylem. Za každých 250 euro získáte v rámci obratu vašeho týmu 6,90 euro provizi. Je tady potřeba respektovat 1/3, to znamená, že musíte mít 3 linie, které tento obrat udělají. Úplně nejnázornější je to tady na příkladu, kdy máte 3 přímé zaregistrované a jedna linie vám udělá obrat 800, druhá linie 500, třetí linie 250. To znamená, že se splnilo to pravidlo, že ve 3 liniích jste měli 250 euro obrat. Je jedno, jestli to byly 50-kový pakety nebo 250-kový, absolutně jedno. Tyto linie se spárují, obrat se odečte a vy dostanete vyplaceno 3x6,90. Ty ostatní obraty v linii číslo 1 bude čekat 550 euro, v linii číslo 2 bude čekat 250 euro na to, až se opět spárují s některou z dalších linií, protože někteří, kteří jste odstartovali jako já nebo někteří další s počtem třeba 30 nebo 35 přímých, tak kdekoliv se vám tento obrat spáruje, že 3 linie se vám takovýmto způsobem pokrátí, tak získáte 3x6,90. Tady je to, co jsem
už odečítal z hlavy, takže takovýmhle způsobem po odečtení těch třech power boostů vám zůstanou tyto obraty čekat na další růst vaší osobní struktury. Jeden power boost můžou získat i balíčky 50-eurový, pokud jich bude 5, tak mají úplně stejnou obratovou váhu jako balíček 250 euro. Tak, tady doporučuji vyfotit, to je možná stěžejní a nejdůležitější tabulka, která vám udává maximální možnost power boostů denně, který můžete skonzumovat. Pokud máte balíček Basic za 50 euro, tak máte 3 balíčky nebo 3 power boosty denně limit, což je 2070 eura denní limit a 621 euro je maximálka, kterou můžete mít měsíčně v rámci produkce, opět zdůrazňuju, vašeho týmu. Pokud se upgradeujete a je možný teď od vlastně 30. se upgradeovat i zůstatkem, který máte v back officeu na vyšší level pouze doplatkem, takže v případě, že doplatíte 200 euro rozdílovou částku, doposavat to tak nebylo možný, ale teď už to ve spolupráci s adminem možný je, tak získáte 15 power boostů denně a můžete mít 103,50 denně v případě, že se vám ten obrat v rámci obratu vaší struktury, vašeho týmu, že se vám tam vyskytne, tak ho můžete získat. Ten doplatek nemusíte jít stupeň postupně, pokud jste basic a doplatíte 450 euro, tak můžete být s paketem silver a mít už 50 power boostů denně, což měsíčně vám jenom z obratu powerline, pokud váš tým takhle poroste, tak vám už bude dělat 10 350 euro denně. Ale pořád je tam ta produkce vašeho týmu, že je tam nutná. U Power Flow, kterou jsem avizoval a na kterou jsem dělal reklamu, tak tam je totálně pasivní příjem, tam vůbec neplatí podmínka růstu vašeho týmu. Takže to je zcela nový druh příjmu. Tak, doufám, že jste si tady vyfotili tabulku, zdůrazňuji tady od balíčku Platin máte jednu volnou pozici, balíček Diamond 2, balíček Profesionál 3. Tyto pozice volný jdou upgradeovat nebo registrovat do konce letošního roku. To je důležitý vědět. Power Flow od ledna bude platit. Začátek se v podstatě nemění. Začátek je podobný Powerline, protože 5% objemu k obratu každý den půjde i do Power Flow. Takže kolik firma vyprodukuje, pokud firma vyprodukuje za den 100 000 euro, tak 5 000 euro půjde do Power Flow. Jakým způsobem se rozdělí, tady je to nazvaný shares, tak jakým způsobem se tyto akcie v rámci Power Flow rozdělí, tak to je na této druhé tabulce, takže tu doporučuji si taky odfotit a mít ji tam, protože opět tohle vám pomůže stanovit si, jak velký balíček investiční budete chtít mít. Teď jsem řekl jedno slovo blbě, ne investiční, ale marketérský. Power Flow je vyloženě záležitost, která je pro marketérské pakety. Není to pro investorský. Takže velikost vašeho marketérského paketu bude rozhodující pro to, kolik shares získáte, kolik akcí vlastně budete mít nárok na
každodenní výplatu. Programátoři teďka jenom zkoumají, jestli tato provize bude účtovaná denně, anebo jestli bude účtovaná měsíčně. Ale v podstatě se vychází z toho, že jedna akcie je u balíčku 50, 5 u balíčku 250, 10 u 500, 20 u 1000 a takhle rovnoměrně to roste nahoru u balíčku 100, 10 000 profesionál, máte 200 akcí shares, to znamená podílu na celkovém obratu firmy. V Powerline to bude vypadat následujícím způsobem, který uvidíte na dalším slajdu. Doufám, že jste si to odfotili a bude to fungovat takto. Je tady příklad 4 linií, ale aktuálně těch linií tam bude asi 5 000. Takže každý balíček Basic bude mít jednu. Takže pokud máte balíček profesionál, jakože někteří máte, tak máte 200x víc shares těch akcí než balíček Basic. Takže budete mít 200x vyšší podíl na tom obratu, než budou ty základní balíčky. Takže to nám říká, že úplně nejvýhodnější, jak z Power Boostů, kde jsme limitováni s balíčkem Basic pouze na 3 denně, tak i díky jedné akci nezískáte úplně obrovské množství oproti těm ostatním, třeba balíčku Silver, který jich má 10x tolik, protože je za 500 euro. Někdo se mi ptal, a kolik to je konkrétně? Konkrétně to bude 5% obratu, takže nemám kouli křišťálovou, ze který bych vyvěštil, kolik bude obrat denně, ale 5% půjde každý den do Power Flow. A Power Flow se rozdělí, že se sečte celkový počet ten den, kolik bude shares, a rozdělí se tady ta suma podle odpovídajícího počtu akcí. To znamená, že ten, který má vyšší balíčky, tak dostane vyšší podíly za tento obrat, kdy 5% toho nového obratu, co tam každý den přiteče, bude takovýmto způsobem rozděleno. V tomto konkrétním případě by vzniklo 17 akcí a jedna akcie by měla hodnotu 7,35. Ale nezapomeňte, že tady bude podstatně víc než 2 500 obratu, ale bude tady i podstatně víc účtů. Říkám, blížíme se teď někde kolem čísla 5 000 registrovaných. Tohleto, tehle ten příjem je absolutně nezávislý od vašeho výkonu. Takže tady pro ty, kteří mlčí ani přes mučení, nikomu neprozradí, nedají doporučení, tak pro ně je to příjem, který bude odvislý pouze od jejich velikosti balíčku, a tím pádem získají odpovídající počet shares, který se bude počítat v rámci celé skupiny. Že je tam aktuálně nejvíc basic balíčků, tak o tom nemusíme vůbec diskutovat. Konkrétně v tomhletom názorném případě vidíte, jak by to rozdělení vypadalo v případě, že by tam byly pouze 4 účty a pouze obrat 2 500 euro, tak takhle by vznikal tento pasivní příjem
v rámci rovnoměrného rozdělení na počet shares, na počet akcí. Takže pokud bych měl shrnout marketingový plán, který teď aktuálně je na stole, do 31. ledna trvá kvalifikace $1 million deal, kde jenom jedna nejsilnější skupina československé struktury u Zdeňka Babky získala 10 kvalifikací nových po Feldenu, to znamená po 3.11. 10 lidí, kteří ode mě dostanou zlatou kartičku jako bonus tady k téhletý kvalifikaci a tady ta akce platí do 15. prosince i pro ty další, kteří by to chtěli stihnout s bonusem a s touhletou kartičkou nebo do vyprodání zásob, který ještě karty mám k dispozici. Z incentivů je tam zajímavá cesta kolem světa pro dvě osoby na 8 týdnů bonusové platby a teď jste tam poprvé měli možnost vidět, kromě Unilevelu, kromě Powerlineu, jste měli možnost vidět poprvé v historii Power Flow, což je absolutně pasivní příjem. Podíváme se ještě v rychlosti do back officeu. Back office, když v nezalogovaném stavu jdete na registr a půjdete na velikosti balíčků, tak pokud chcete někoho zaregistrovat opravdu rychle, tak sjedete dolů a je tady toto nové zelené tlačítko Build Your Network Now a tady pokud kliknete, tak zaregistrujete vlastně okamžitě, vyplníte tam e-mail sponzora a tímto tlačítkem zaregistrujete okamžitě někoho bez nutnosti vybrat si některý z balíčků v rámci startovních paketů. Tento člověk může okamžitě registrovat další lidi do týmu. V tomhle tom je tam ta velká výhoda toho dostat se co nejrychleji do Powerline. Takže v případě, že si ukážeme Powerline, jak vypadá v případě mojem, kdy mám druhý číslo vlastně v rámci networkingové struktury, tak je tady obrat, který mám, ale někteří, kteří ještě neskonzumovali tenhle ten obrat, tak mají už přes 80 tisíc euro a to jsou registrovaní, kteří byli v rámci srpna, kdy český a slovenský vlaječky jsou tady absolutně dominantní a vidíte všichni prakticky, kteří se registrovali v srpnu, tak mají někde přes 60 tisíc aktuálně euro a tato částka samozřejmě neustále roste. Pokud se podíváme, jak vypadá situace u nově registrovaných, který se registrují teď, tak tam vidíme třeba tady Izrael, Ukrajinu, Belgii, Itálii, tady vidíte ruský vlaječky, Kazachstán, Ukrajina, to je pravděpodobně tým Oksany, UK, Norsko, takže vidíte tady Nový Zéland, Kanada, vidíte tady podstatně víc pestřejších vlaječek, než byl ten československý nástup, Švédsko, opět Rusko a další. Takže tady tím způsobem každý v rámci vaší Powerline si můžete zkontrolovat, cože se ve firmě děje, jaký státy se tam registrujou, jaký pakety, tady máme čínskou vlaječku,
Potom si myslím, že i nahoře tady je vlaječka indická, takže je to obrovská možnost rekrutovat i hráče z takovýchto států, protože pokud byste je odevřeli, tak si myslím, že ten potenciál tam je obrovský. Takže tolik k powerlineu a v podstatě takhle vypadá dashboard, to znamená ta základní stránka, kde je počet registrovaných lidí. To je tohleto první číslo, tady je druhý číslo, kde jsou provize a tady je celkový obrat, který byl dosažen. Tady k tomuhle kariérnímu levelu, myslím si, že tady dojde ještě k přehození, protože i já jsem byl ráno coin trainee, nebo včera ráno, kdy vlastně všem se tyto levely vynulovaly, ale coin master je ten level, který se dosáhnul během 4 měsíců a který vlastně marketérovi náleží a tady je, jakým balíčkem vlastně odstartoval. Takže tohleto je v podstatě ten level, kterýho jste dosáhli, tak ho tam máte zachycený, jak se říkalo, že jednou dosaženého levelu nelze spadnou. Tak potom tady máte obraty, které tam jsou v rámci daného měsíce a obraty v rámci týmu, tak jsou tady pod tím zeleným tlačítkem, tak vidíte coin trainee, je tady maximální počet těch, kteří odstartovali s těmi malými balíčky a coin executive je 250 tisíc plus, je tady jeden tým, tady 100 tisícový už mají 9 v rámci československého týmu splněno tento level. Takže to bylo pro tuto chvíli všechno za základní informaci. Děkuju vám, že jste tady byli a zítra bude záznam k dispozici ve facebookové skupině a těm, kteří tady nebyli, tak můžete tuto informaci poskytnout.